Ahoj a vítej u dnešní lekce. Dnešní lekce bude silná, dynamická. Budou nás provázet pozice jako boční prkno, bojovní číslo 2, rotace ve vysokém lunge a nalezneme zároveň nějaké stejné balance a možná i pár skoků do stejné rukou. Nalezli si pohodlný set, kde dnešní lekci začneme. Volně se tam trošku rozhýbej. A následně rozpaž tvé paže. Vytáhni dlaně co nejdál od sebe. Zkus vytvořit prostor mezi tvými lopatkami. Přitáhni si konečky prstů směrem k tvým ramenům, ale vytlač dlaně tvé paty rukou od sebe. Ještě na 5, na 4, 3, 2, 1. Přetoč si dvě dlaně vzhůru, vyne z paže do nebe a s výdechem uzavři k tvému srdci. Proplic své prsty a dej si pár kroužků skrze zápěstí, protože jak jsem zmínil, dnes se setkáme s pozicí bočního prkna a nějakými těma čatarangama, takže je dobrý se rozehřát právě naše zápěstí, připravit je na to, co nás dneska čeká. Vychlepej si ruce a protáhni si paže vpřed. Nechej si dlaně směřovat vzhůru, vytoč maličky co nejvýše nahoru, uvolni se v ramenu a zmáčkni pěstí. Otevři, zmáčkni pěsti, otevři. A tak to ještě párkrát. Řekněme 40krát, 50krát. Vytahuj stále maličky vzhůru. Za chvilku začneš cítit teplo na tvém předloktí. Začneš zároveň cítit teplo v tvých ramenů a možná i v tom obliči, stejně jako já. Ponechej si dlaně směřovat vzhůru a následně roztáhni paže od sebe. Vytahuje co nejdále od sebe, stále mačky. Neboj se toho, zatáhni si pupík dovnitř, prodluž se za korunu tvé hlavy. Vytáhni si paže vzhůru, dlaně směřují k sobě, stále mačky, pojď ještě chvilku. Přetoč si dlaně směrem vpřed a snižuj směrem dolů. Představ, že na mě šplácháš vodu, splícháš vodu. A ještě 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. A jedna, vyklepej své ruce, už je pěkně cítím. Nádechem opět vynes paže vzhůru, nalezni si rotaci do pravé strany, uchop se za to levé koleno, nádechem se prodloužíš a výdechem klidně rotuješ o kousíček dál. Nádechem se napřímíš, vyneseš paže vzhůru a výdechem přejdeš do opačné strany. Hluboký nádech prodloužení a výdech rotace. Navrátíš pohled na střed, paže vyneseš vzhůru a přejdi na všechny čtyři. Uvědom si zem pod tebou, pod tvýma rukama, pod chodidly. Párkrát se tam rozhýbej, uvolni se skrze páteř, rozpohybuj se, vyklepej vše. Následně nalezni pozici dolů hledícího psa, vynes pánev vysoko. Prošlápni se, uvolni se. Vnímej dech, vnímej tvé tělo. Plný nádech, dlouhý výdech z úst. Podívej se dopředu, vykročíš jednou, druhou nohou vpřed. Hluboký předklon, vyvěz vše, uvolni se ve svými lopatkami. Nádechem rovný předklon, vytáhni se co nejvýše, co nejdále, zatáhni pupík dovnitř. A výdechem se rozpust. Nádechem stoupej, obratou povrat, paže na tvou hlavu. Výdechem uzavři vše v tvém srdci. Trošku více se rozehřeme, proto nalezneme naši lodke tásánu v pozici židle. Zatáhni si pupík dovnitř, stabilizuj se skrze střed tvého těla. Usaď se níže, vnímej váhu v celých chodidlech. Dva hluboké nádechy, s každým výdechem se sníž o kousíček níž. Plný nádech. Dlouhý výdech. Poslední nádech, s výdechem se rozpust, rozplyň. Nádech rovný předklon, pokud své srdce. Zakroč do vysokého prkna. Nalezni tady sílu, vytlač se vysoko v lopatkách a pomaličku se přenes vzad do dolu hledícího psa. Zastavíme se zde pouze na jeden nádech a dlouhý vlný výdech. Následně se podívejme z tvé ruce a sníž tvá kolena směrem
podložce, asi tak 2-3 cm zastav nad podložkou. Tvé lokty stočí směrem k sobě a sníž je taktéž krásně podložce. Stabilizuj se zde, vnímej střed tvého těla, vnímej pevnost v ramenou, v lopatkách, v pažích, vlastně v celém těle. Vydej pohled dopředu a následně zatlač ruce nohy do země, vystřel před Chaturanga Dandasana. Nádechem se otevřeš, nahoru ledící pes a výdechem se stavza. Dolů ledící pes. Dáme si to ještě dvakrát. Pomaličku pod kontrolou snižuješ lokty, snižuješ kolena, podívej se dopředu a vystřelíš před. Pevná Chaturanga, nádech na tvé nády, pevnost pažích, otevři se v srdci. Výdechem za. Dolů hledící pes. Plný hluboký nádech. Dlouhý plný výdech. Poslední kolo, snížíš kolena směrem k podložce. Lokty krčíš směrem k sobě a dolů. Připravíš se. Vystřelíš před. Chaturanga Dandasana. Nádech nahoru hledící pes. Výdechem. Krásně vzad. Dolů hledící pes. Uvědom si ještě jednou. Zem pod tebou budeš ji potřebovat pro balanční pozice, do které se za chviličku přesuneme. Nejprve vynes však pravou nohu vysoko, výdechem kolem hrudníku vykročíš před Anjani Asana. Nádechem vynes tělo vzhůru, vystoupej co nejvýše, popone se pánví o trošičku výš, zatáhni si pupíš dovnitř. Uchop se zapašné lokty, vynes se vzhůru a jemně se zakloň skrze hrudní část páteře. Buď stabilní skrze střed, skrze přední koleno a možná se snížíš o trošičku níž. Zluboka se nadechni, popones lokty, výdechem záklon. Ještě jedno kolo nády a dlouhý výdech. Pomaličku rozpustíš ruce na zem a zakročíš zad, ale necháš pravou nohu od země, třínohé prkno. Podívej se dopředu na špičce, levé noze se vyneseš před, sníží se v loktech Chaturanga, ale nestoupáš do nahoru lidícího psa, avšak prodloužíš nohy, přitáhneš kolem hrudníku, vyhrbí se od podložky a vyneseš pravou nohu vysoko. Prodlouží se co nejdále, co nejvýše a s výdechem vykročíš před pravé ruce. Otevři se do bojovníka číslo 2, roztáhneš se v křídlech, usadíš se níže, nalezni pevnost. Nalezni sílu. Poslední nádech a poslední výdech. Rozpusť ruce k zemi, nalezni vysoké prkno. Zastav se zde, ještě na jeden nádech. Dlouhý výdech, dolů hledící pes. Přejdeme do druhé strany. Nádechem levá noha stoupá. S výdechem koleno hrudníku vykročíš vpřed. Pravé koleno spustíš opět, vystoupáš vzhůru, zatáhneš pupík dovnitř. Uchop se tentokrát opačně, za tvé lokty, vynes se vzhůru, spust pánev, otevři se v srdci. Plný hluboký nádech a dlouhý plný výdech. Ještě jedno kolo tvého dechu, vytáhni se, stabilizuj se, výdechem do zádu. Vynesi se na střed, nádechem, výdechem, rozpustíš ruce na zem, vysoké prkno, jedna noha od země. Opět se na špičce vynes před, podívej se dopředu, pokrce jemně v loktech, výdechem přitáhni koleno k hrudi a vynes levou nohu vysoko. Zluboka se nadechni a výdechem koleno k hrudníku vykročíš před. Otevři se do bojovníka číslo 2, opět se tak uprav. Je to jen taková rozehřívací první část naší flowu. Ta druhá už bude trošku náročnější, komplikovanější a krásnější. Výdechem se usaď ještě níž a následně spustíš ruce k zemi. Zakročíš zad, vysoké prkno, tentokrát Chaturanga Dandasana. Nádechem nahoru hledící pes a výdechem zad, dolů hledící pes. Věřím, že už se tvé tělo taktéž rozehřívá jako to mé a potom proto můžeme pomaličku začít. Podíváme se vpřed, pokrčíme v kolenou, skočíme, vkročíme. Nádech rovný předklon, výdech hluboký. Přes židli Utkatasana vystoupáš vzhůru. Rovnou však můžeš spustit dlaně k srdci, prodloužit nohy. Trošku se uvolni, vyklepej. A věřím, že můžeme začít. Nádech je nalezní Utkatasana, usaď se hluboko, vynes se vysoko.
Dva hluboké nádechy. Nalezni sílu v tvém těle. Nalezni klid v tvém dechu. Poslední nádech. Výdechem se rozpustíš. Nádechem prodloužíš. Vysoké prkno bez čatarangy, ten zásáhne, pouze se tady zastav. A vynes pánev vzad dolů hranící pes. Jeden hluboký nádech. A dlouhý plný výdech. Pravá noha stoupá, vyneseš ji vysoko. S výdechem anžany jásána vykročíš před. Rovnou vystoupej vzůru, uchop se za opačné lokty, otevři se v srdci. Jeden nádech. A s výdechem rovnou rozpustíš ruce k zemi, pravá noha od země, prodloužíš se, vyneseš se vpřed, pokrčíš jemně v loktech, přitáhneš k pravé koleno hrudníku a vyneseš pravou nohu vysoko. Můžeme trošku pozměnit naši flow a vykročíme k malíčku pravé ruky. Nalezni se zde, stehni se skrze obě dvě dolní končetiny a vynes se pravou paží vzhůru. Vytáhni se za konečky prstů. Za chviličku z této pozice budeme stoupat do rotačního vysokého lanže. A potom se podívej vysoko za pravou rukou, zatlač obě dvě nohy do země a vynášej se vzhůru. Nalezni rotaci ve vysokém lanže. Z boka se nadechni, usaď se o trošičku níž, zatáhni bříško dovnitř. Pravá ruka na tvém boku čelpem stehni, levá paže stoupá. Nadechni se do levé plíce. A dlouhý výdech. Nádechem se navrátíš, přetočíš se, otevřeš se do bojovníka číslo 2. Pravá noha stále vepředu. Zluboka se nadechni, výdechem usaď. Levá paže, levá pata stoupá, otevřeš se vysoko do vysokého lanže. Ocet nalezneme boční prkno. Zluboka se nadechni, výdechem levá ruka klesá k zemi. Levá pata se přetočí a pravou rukou můžeš uchopit tvůj palec u nohy. Prodloužit nohu vysoko, nebo ponechat klidně pravou nohu nad tvou levou. Nalezni tvůj variantu bočního prkna. Vypleť se od spodní žebry, co nejvíce od podložky. Ještě na 3. Na 2. Pravá ruka klesá k zemi, koleno hrudníku přetočí se na patě na druhou stranu. A možná prodloužíš nohu vpřed. Můžeš ji samozřejmě ponechat na zemi, nebo vynést i levou paži vysoko. Pouze na 3. Na 2. 1. Koleno hrudníku, vyneseš pravou nohu vysoko, třínohý pes. Vytáhni se vysoko a s výdechem vykročíš před. Nalezneš Anjaneyasana, fajfka na zadním chodidle. Paže stoupají vysoko a s výdechem uzavřeš tam srdci. Na srdci nádech tě vynese do vysokého lanže, vystoupej vzůru. A výdechem k srdci. Uzemí se skrze přední chodidlo, kam tentokrát s nádechem vystoupáme. Levé koleno hrudi. Přenesi dlaně k tvému srdci. Zatáhni si bříško dovnitř. Prodluž si levou nohu. Na 5. Na 4. 3. 2. Pokrčíš levé koleno. Otevři do strany. Uchopí se za tvůj levý palec. Otevíráš. Klidně zůstaň s kolenem pokrčeným, ale pokud můžeš, prodluž tvůj nohu. Chviličku tady zůstaň. Hluboký nádech. Hluboký výdech. Ještě jedno kolo, následně rozpustíš úchop a uzavřeš napal na malou chvilku do pozice strun, vrakšásána. Uzemni se skrze spodní chodidlo, zastav se zde, hluboký nádech, hluboký výdech. Poslední kolo tvého dechu. Levá noha stoupá vysoko, uzavřeš koleno hrudníku a přikročíš k pravé noze. Vynese pohledem vzhůru, paže na tvou hlavu, výdechem dlaně na zem, odskočí zad, chaturanga dandasana, nádechem nahoru hledící pes a výdechem zad, dolů hledící pes. První část naší flow je za námi a proto přejdeme na opačnou stranu. Ještě jeden hluboký nádech, nechej tvůj dech proudit, výdech. Levá noha stoupá vysoko. Zluboka se nadechni, prodluž výdechem, vykročíš před Anjaneyasana, rovnou se uchop za tvé lokty, prodluž přes tvůj hlavu a následně vsad do mírného záklonu, či hlubšího. Mě opruh ze spodních nohách, nádech. Výdechem rozpustíš ruce na zem, třínohé prkno, levá noha od země, prodlouží se vpřed, jemně pokrčíš v loktech, výdech, koleno, hrudníku, vytlačíš se od země, třínohý pes. Zastav se pouze na jeden nádech, ještě předtím, než přejdeme do ještěrky. Vykročíš k levé ruce,
Pravou ruku si tentokrát přenes blíže k tomu obličeji, otevři se levou paži vysoko. Spevni se skrze nohy, však se otevři v ramenu, pohledem vzůru za konečky prstů. Až budeš připravena, vynáší se vzůru, přecházej do rotace, ve vysokém lanži, nalezni prodloužení v tvém těle, usaď se níže. Pravá ruka stoupá, levá ruka se opírá za tvými zády o stehno či bok. Otevři se pravé straně tvého těla. A nádechem se opět navrát do rotace. Pravá ruka dolů, levá ruka vpřed, bojovník číslo 2. Uprav se, usaď se níže. Zastav se pouze na jeden nádech. A výdech. Vysoký lanč, vedeš pravou ruku, pravou patu vzůru. Otevíráš se vysoko. Výdechem pravá ruka klesá k zemi. Ukotví se tam, spustíš pravou patu, levou rukou uchopíš chodidlo či palec. Otevřeš se do tvé pozice bočního prkna. Spevni se skrze spodní paži, boční žebra. Ještě chvilku tak zůstaň. Následně krčíš koleno hrudníku, levá ruka k zemi. Přetočíš se do opačné strany. Uchop si spodní nohu, opět můžeš prodloužit vpřed, opřít o zem, nebo klidně uvolnit. Vytáhnout se vysoko. Poslední nádech. S výdechem pravá ruka klesá, třínohý pes. Vystoupáš vysoko. Jednou se zde nadechni. Výdechem kolem hrudníku vykročíš před Anjani Asana. Pravá špičkovačka na zemi. Nádechem vystoupáš. Výdechem usadíš do něj k srdci. Nádech do vysokého lanže, vystoupáš vzhůru. A výdech do něj k srdci. Opět přejdeme vpřed. Nádech je váha v levém chodidle, pravé koleno v hrudníku. Výdech na některém srdci. Zatáhni si pupík dovnitř, aktivuj si tvůj hip flexor, prodluž pravou nohu vpřed na 5, na 4, 3, 2. Výdechem koleno v hrudi otevřeš, klidně se zastav zde, nebo uchop tvůj angoštu, tvůj palec. Nalezni pevný bod před tebou, prodluž pravou nohu do strany, pokud můžeš. Měj stabilitu, měj kontrolu, soustředěnost na jednom místě. Dej si poslední kolo tvého dechu. Následně uvolníš úchop, uzavřeš pomalu do pozice stromu. Prakšásana. Nalezni stabilitu, pevný bod před tebou. Ti hodně pomůže se stabilizovat. Soustředit se na to, co se děje na naší podložce. A možná jemně vnímáme i to, co se děje mimo ní. Zůstaň však co nejblíž sám sobě. Nádechem pravé koleno stoupá. Uzavřeš hrudníku. Přikročíš dolů. Hluboký předklon. Uvolníš tvé tělo. Nádechem prodloužení. Chaturanga Dandasana. Odskočí zad. Nádechem nahoru ledící pes. A výdechem zad. Dolů ledící pes. Hluboké se nadechni. A dlouze vydechni. Podíváš se dopředu, kolena spouštíš směrem k zemi, stejně jak na začátku, lokty směrem k zemi, podíváš se dopředu, rovno vystřelíš před, opět Chaturanga Dandasana. Nádechem nahoru ledící pes a výdechem zad. Zastav se pouze na jedno kolo tvého dechu, následně podívej se před, tentokrát skočíme, vkročíme hluboký předklon. Nádech rovný, výdech hluboký, přes židli zabere se vzhůru. Dlaně k srdci prodloužíš tvé nohy. Naše celá flow je za námi. Proto nás čeká druhé kolo, ve kterém si prodloužíme naši flow ještě o 3 pozice. Můžeme jít na to. Nalezni v katásánu, židle, usaď se hluboko. Zatáhni si pupík dovnitř, prodlouž se vysoko. Výdech hluboký předklon. Nádech rovný. Vynechej Chaturangu, vysoké prkno, odskoč si vzad, zpevni se zde. A výdechem dolů hledící pes. Zluboka se nadechni. A plně vydechni. Pravá noha stoupá. Nalezni Anjani Asanu, pravé koleno hrudníku. Vykročíš před. Vystoupej. Opět se uchop za opačné lokty. Otevři se v srdci. Stabilizuj se v této pozici. Jeden nádech. Výdech dlaně na zem. Vysoké prkno s pravou nohou od země. Prodlouží se na špice, vpřed jemně pokrčíš lokty, výdechem přitáhneš koleno, prodloužíš nohy, pardon, a vykopneš pravou nohu vysoko. Jeden hluboký nádech, vykroč,
maličku pravé ruky. Levou ruku si dej více pod sebe. Vyjde se vzůru pohledem a páží nad tebe. Stabilizuj se skrze přední nohu. Stabilizuj se skrze zadní. Následující nádech tě prodluže vzůru. Vynáší do rotace vysoké lanči. Vytáhni se v pážích. Zatáhni pupík dovnitř. Pravá ruka za tebou. Levá paže vzůru. Otevři se. Ještě jedním nádechem. Výdech. Nádech tě navrátí, přetáčíš paže, otvíráš do bojovníka číslo 2. Uprav se tam, jeden nádech, dlouhý plný výdech. Levá ruka, levá pata stoupají, vysoký lanš. Vystoupej vysoko, přecházíme do bočních peken. Levá ruka směrem k zemi, spusti levou patu, uchop si palec. Přitáhni nohu blíže, klidně si produž podol tvé levé nohy. Nalezni si tvou vlastní variant pozice. Zastav se, ještě na chvíli, dech, či dva, následně pod kontrolou, koleno k hrudníku, pravá ruka k zemi, pod tvým tělem se přetočíš do opačné strany, prodloužíš nohu, otevřeš se, klidně opět rozpustíš, pokud ti to tvé tělo dovolí dneska při dnešní praxi. Následně levá ruka klesá dolů, prodloužíš nohu vysoko, jednou se zde nadechni. Výdech, koleno v hrudníku, vykročíš před. Levé koleno k zemi, fajka na chodidle, nádechem stoupej. Výdechem dlaně k srdci. Vysoký lanč, nádech, prodloužení. A výdechem se usadí. Váha v předním chodidle, vystoupej vpřed. Vynos se vysoko. Klidně ponechej paže vzůru a prodluž nohu vpřed. Zatáhni si bříško dovnitř, vnímej, jak se ti zpevní levý hip flexor. Prodlužíš se výše, pokučíš koleno, otevřeš ho rovnou do strany. Nalezni pevný bod před tebou, uchop se za palec, stabilizuj se. Prodluž paži, prodluž nohu, prodluž tělo. Vnímej stabilitu, vnímej sílu. Uvolníš chodidlo, pomaličku pod kontrolu, uzavřeš do pozice stromu. Usadíš se zde. Vnímej, jak důležité je mít aktivní kořeny, jak je důležité být propojený se zemí, zároveň s dechem i tělem. Naši flow můžeme tady upravit a prodloužit. Levá noha, levé koleno stoupá vysoko. Přitáhneš k hrudníku a nalezneme bojovníka číslo 3, rovnovážný bojovník s prodlouženým tělem. Mě tělo v paralelně se zemí, zatáhni si žebra dovnitř. Jeden hluboký nádech, standing split, dlaně klesají k zemi, prodloužená pravá noha. Prodlouž se nádechem, tělem vpřed, výdechem, kopíruj tvé stehno a možná se přiblížíš k tvé stojné noze. Zastavíme se zde pouze na dva dechy. Nádech, co tě prodlouží, výdech, co tě přiblíží. Podíváš se dopředu. Spustíš ruce opravdu přímo pod sebe, ne, krásně pod sebe, stevníš prsty, pokrčíš pravé koleno, nazvedneš pravou špičku a zkusíš si pouze třikrát vyskočit, možná se ti podaří se vynést až do stojky na rukou, anebo pouze jen třikrát povyskočíš. Nalezni si tři skoky, následně až budeš připravena, odskočíš za vysoké prkno, Chaturanga Dandasana. Nádech nahoru hledící pes a výdech cesta za dolů hledící pes. Hluboký dlouhý nádech a dlouhý plný výdech. Přejdeme do druhé strany naší flow. Levá noha stoupá vysoko. Výdech kolo v hrudníku Anjaniasana. Pravé kolo spustíš, vynesi se vysoko. Uchopíš se opačné lokty, otevřeš se srdci. Vnímej sílu v tvém těle, vnímej teplo, které tě navštívilo. Využij jeho. Poslední nádech. S výdechem třínohé prkno. Prodloužíš levou nohu, necháš ji od země. Naneseš se na špice pravé nohy vpřed, pokřiš v loktech. Výdech, koleno v hrudníku. Třínohý pes. Vystoupáš vysoko. Nádech. Pohled k levé ruce, vykročíš maličku levé ruky. Pravá ruka pod tím obličem, nalezni otevření.
Vnímej tvůj dech. Hluboký nádech. Hluboký výdech. Stabilizuj se skrze schodidla. Zalij všechno do země. Vystoupej a stoupej za konečky prstů do rotace vysoké v lunge. Zatáhni si opět pupík dovnitř. Následně pravá ruka stoupá, levá ruka. Zapření. Vystoupej pohledem vzhůru, pokud můžeš. Nádech se navrátí, přetočí se, otevře bojovní číslo 2. Usaď se níže, nalezni rovnováhu, nalezni stabilitu. Následně pravá ruka, pravá pata stoupá, vysoký lunge. Nadechneš se, prodloužíš, trošku spustíš a pravá ruka rovnou klesá k podložce. Opět spust pravou patu nejprve, uchop si palec, nalezni otevření do tvého bočního prkna. Vytleť se co nejvýše od země, bojuj proti gravitaci. Je v pohodě, pokud se klepeš, já se klepu taktéž. Poslední hluboký nádech, levá ruka k zemi. Levé koleno hrudníku přetočí se na patě, na druhou stranu prodloužíš nohu, páži vysoko. Hluboký dlouhý nádech, výdech, levá noha stoupá vysoko, přírodní pes. Zhluboka se zde jednou nadechni. A rovnou výdechem Anjaniasana vykročíš před pravé koleno k zemi. Nádechem vystoupáš, výdechem dlaně k srdci. Fajfka na zadním chodidle, nádechem vysoký lunge, vystoupej vzhůru a výdechem dlaně k srdci. Váha v levém chodidle pomaličku pod kontrolou, výdeš před pravé koleno hrudníku, klidně paže nad tvým tělem, prodlouží si nohu vpřed. Stojná noha, krásně aktivní v prodloužení. 3, 2, 1. Pokřiš koleno, otevíráš pohledem na tělo do opačné strany, prodloužíš tvoji nohu, klidně uchop tvůj palec jako předtím. Zvol si svou vlastní variantu. Nalezni stabilitu. Následně uvolníš chodidlo, uzavřeš. Sleduješ pevný bod před tebou. Uklidni tvůj dech. Uklidni tvé tělo. Už jsme skoro na konci. Zvládáš to skvěle. Dej si jedno kolo nádechu. Výdechem se uzemně. Pravé koleno stoupá. Přineseš ho hrudi. A pod kontrolou nalezáš bojovníka číslo 3. Rovnovážný bojovník. Boky, ramena. V jedné rovině tělo paralelně se zemí. Poslední nádech. Standing split. Dlaně klesají k zemi. Opět se trošku klidně v koleni. Přitáhni se blíž a následně opět prodlouž. Nádechem prodloužím. Výdechem se spustíš. Nádech prodloužím. A výdechem se spustíš. Podívej se pod sebe. Přeneseš ruce opět. Pod tvoje ramena, zatlač konečky prstů, prodluž se plně v paží, pokud se v levém koleni. Čím blíž seš osem k rukom, tím jednodušší bude vyskočit do stojky. 3 skoky. Hop. Možná se ti to povede na poprvý, možná vůbec, ale dej tomu šanci. Měj jistotu v tvých pažích, zpevně co nejvíce. Ty ti pomohou se tam dostat. Jakmile budeš připravena, odskočí za... Chaturanga Dandasana. Nádech nahoru hledící pes. A výdechem vzad. Dolů hledící pes. Hluboký nádech. Podívej se vpřed. Kolena spouští směrem k zemi. Lokty směrem k zemi. Poslední Chaturanga Dandasana. Vystřelíš vpřed. Nádech nahoru hledící pes. A výdechem vzad. Dolů hledící pes. Rozpustí si obě dvě kolena k zemi, tentokrát až úplně dolů. Usedne si na tvé paty. Uvolni si paže do tvého klína. Uzavři tvé oči. A pozoruj to. To jsme společně. Díky našej dynamické flow v těle vybudovali sílu, teplo, jistotu. Nechej tvůj dech proudit, klidně se nadechni skrze nos.
Dlouze vydechni skrze ústa. Zastavíme se zde ještě na několik okamžiků a zkusíme právě skrze náš uvědomělý dech naše srdce uklidnit. Vnímej Agni, oheň uvnitř tebe, který se rozmíchali pomocí vzduchu, našeho dechu a pohybu. Pohoď si tvůj obličej, pohoď rameno. Postupně vnímej, jak je všechno klidnější. Nech tvůj oheň je stále uvnitř tebe, ale už je pod kontrolou tvých vlastních rukou. Následně si pomaličku přines dlaně před tvé srdce. A s tím následujícím nádechem otevři tvé oči. Namaste. Věřím, že tato krátká lekce ti přinesla spoustu energie. Takže pokud se někdy budeš cítit trošku pod psa, nebo venku bude hezké počasí, jako třeba dnes, pusť si právě toto video. Přenes si to teplo, radost, nadšení opět do tebe. Probuď ho, aby se následně mohl, či mohl předávat dál. Stejně jako já rád předávám tohle vám. Budu se těšit opět na příště, na podložce, mimo ní. Peace out.